A zaslouženě, protože jsi se mnou dokonce i zaspíval, takže náš věhlasný závodní Karel Gott s číslem 117, Pašek Petr! Takže opět ceny od společnosti RTT, společnosti Pescar Fodiu a společnosti William Art. Konečně se někdo líbá. Takže vozy s pohonem 4x4. A přejdeme na kategorii historiků. Závody do Horního Jiřetína, kde bude probíhat závod na mezinárodní až evropské úrovni. Účastnice, závodníci z Čech, Německa i z celé Evropy. Dokonce je přislíbena účast evropské špičky, takže kdo chce zazávodit, ať přijde, kdo se chce dívat, ať přijde lehne. Děkujeme.